Dobré ráno. Milované dítě Otce, který šeptá právě teď do tvého ucha. Doufám, že jste se naučili hodit za hlavu svou minulost a naslouchat tomuto šeptání. Pojďme k verši 17. A jelikož jsme jeho skutečnými dětmi, jsme oprávněni sdílet všechny jeho poklady. Neboť skutečně jsme dědici samotného Boha. Pavel nejdříve velmi jasně říká, že jsme jeho milovanými dětmi. To je pravda. Ale také říká, protože jsme jeho milovanými dětmi, jsme oprávněni. Jsme oprávněni chopit se všech jeho pokladů, protože to je naše dědictví. Poslyšte, přátelé. Je velký rozdíl mezi tím mít dědictví a nárokovat si dědictví. Mnozí křesťané nejsou schopni vstoupit do toho dědictví, protože si myslí, že si to nezaslouží. Nemyslí si, že by byli skutečnými milovanými dětmi Otce. Vzpomeňme na příběh marnotratného syna. Měl mladší ze synů nárok přijmout dědictví? Jednal moudře a naložil s ním správně? Ne. Na dědictví však měl právo. To právo si však nárokoval a vzal si, co chtěl. O tom příběhu bychom mohli dlouho vyprávět. Ale ve stejném domě žil i starší ze synů. A podívejte se, co říká, když se mladší ze synů vrátil domů. A když se konala veliká oslava. Odmítal slavit. A v hořkosti a hněvu řekl otci: tolik let ti sloužím. A nikdy si mi nedal ani kůzle, abych se poveselil se svými přáteli. Podívejte se na to. Tomu člověku patřilo dědictví a přesto si myslel, že by mu otec nic nedal. Přemýšlejte o tom. Žil s tímto hrozným způsobem uvažování. Jak otec reagoval? Říká mu: mé dítě, vše, co mám, je tvoje. Starší syn si mohl dědictví vzít a užít si ho. Já mám pocit, že jednoho dne se mnohé boží děti v nebi postaví a řeknou: jemu jsi dal všechno a mě si nedal nikdy nic. A Pán mu odpoví: jsi mé dítě a měl si právo se dědictví ujmout, ale nikdy si to neudělal. Protože jsi nikdy necítil, že máš na to nárok. Ale to není má vina. Podívejte. Vzhledem k tomu, že jsme jeho skutečné děti, což je pravda, máme právo sdílet všechny jeho poklady. Líbí se mi ten výrok ve verši 17. A vzhledem k tomu, že jsme spojeni s Kristem, zdědili jsme vše, čím je, a vše, co má. V anglickém překladu King James Version je to řečeno takto.
Jsme spoludědicové Ježíše Krista. Víte, proč máte toto oprávnění? Protože skrze Krista jste se stali milovanými božími dětmi. Ne proto, že jste hodným chlapcem nebo hodnou dívkou. Ne proto, že podáváte vysoký náboženský výkon. Ne kvůli všem těm věcem, co děláte pro Boha. Máte oprávnění zdědit vše, čím Bůh je a co má. Protože skrze Ježíše Krista jste se stali milovaným božím dítětem. Vše, čím je a co má, patří vám. Protože dědíme spolu s Ježíšem Kristem. Pavel končí touto myšlenkou. Zakusíme stejnou slávu, jakou má on, za předpokladu, že přijmeme jeho utrpení za svá vlastní. To se mi nelíbí, Reinharde. Nerad trpím. Ježíš už trpěl za mě, já žádné utrpení nechci. Podívejte, mnohá písma, která se týkají utrpení, jsou špatně pochopena. Když Bible hovoří v Novém zákoně o utrpení nás, křesťanů, tak nehovoří o utrpení založeném na nemoci, chorobě nebo něčem podobném. Nový zákon ve skutečnosti hovoří o křesťanském utrpení celkem často. A také o našem postoji. Naším postojem by měla být radost v utrpení. Ale ne v jakémkoliv utrpení. Nový zákon o tom hovoří velmi jasně. Naše utrpení spočívá v tom, že máme podíl na utrpení Kristově, který byl odmítnut, který byl neustále špiněn náboženskými lidmi. Utrpení, o kterém vyučuje Nový zákon, je utrpení, které vyplývá z toho, že jsme se postavili za Ježíše. Vždy má souvislost s utrpením pro Ježíše, protože jsme se postavili za něj. Takže pamatujte, hrdě se hlaste k Ježíši, protože máme veliké dědictví. A pokud se to lidem nebude líbit, když se vás budou snažit pronásledovat, protože se k němu hlásíte, tak pozvedněte hlavu a řekněte, je to nádherné. Neexistuje žádné jiné utrpení, kterým by křesťan měl procházet. Kromě utrpení Kristova, které spočívá v tom, že se hlásíme ke svému milovanému Ježíši. Přinese nám pouze a jenom slávu. Zítra budeme pokračovat.